Vizitka. Vůbec jsem netušil, do čeho lezu. A dobře mi tak. Nevěděl jsem, že to v Číně bude tak těžké. Čína je nekulturní, nepřátelský svět. Říká o zemi, ve které žil a pracoval 7 let český novinář Tomáš Etzler. V roce 2020 o Číně natočil celovečerní dokument. Teď své zkušenosti shrnul také v knize. I o té bude samozřejmě řeč v dnešní vizitce. Moc děkuji, že jste přišel. Vážím si toho. Dobrý den. Dobrý den a já vám děkuji za pozvání. Markéta Kaňková v tuto chvíli také zdraví vás, kdo nás právě teď posloucháte. Kámoši mi říkají, že bych se do průšvihu dostal i v telefonní budce. Faktem je, že v mém životě jich bylo hodně. Přihodilo se mi ale taky dost dobrých věcí. A to složité jsem vždycky nějak zvládl. Říká muž, který má, zdá se, mnoho životů. Při práci ve válečných zónách byl několikrát zraněn a zajat. Život si ale vždycky zázračně uchoval. Například, když se zdržel ve střižně a konvoj, kterým měl jet, najel na minu. Nebo když si nestihl vyřídit víza do Pákistánu a patro hotelu, kde měl bydlet, vyletělo do vzduchu. Afghánistán, Irák, Pákistán. Tím výčet zemí, ve kterých působil, ale zdaleka nekončí. V roce 2007 přesídlil do Číny, následně do Hongkongu, kde žil a pracoval 7 let. Jak je prožil, koho potkal a jak roky strávené v totalitní Číně vidí dnes? Tak i o tom bude dnes řeč ve vizitce, a to s Čechem, který jediným Čechem, který kdy pracoval pro americkou televizi CNN a taky za to získal novinářskou cenu Emmy, tedy něco jako filmového Oscara. Samozřejmě k těmto všem novinářským úspěchům vám gratuluji. Jste takovým příkladem zkrátka toho, že člověk může dojít daleko i v novinářské profesi. Chtěla jsem začít jinde, ale vzhledem k tomu, že vy jste dnes přišel poměrně, řekla bych, rozrušen, protože jste se včera vracel z prezentace své knihy, která proběhla ze Zábrajů na Moravě. A říkal jste mi před chvílí, že jste vlastně byl svědkem eskalace uprchlické vlny z Ukrajiny. Čili zeptám se, co jste viděl, co se vás dotklo, co jste svým novinářským okem zachytil? Já jsem včera se vracel ze Zábřehu na Moravě, jel jsem vlakem Silesia, který jede z Varšavy, a ten vlak byl neplný, ale byl narvaný uprchlíky z Ukrajiny a já bych řekl 99% byly ženy a vyčerpané, vystreslé ženy a jejich děti. Já jsem se bavil s panem průvodčím, ten říkal, že tam jsou snad jenom 3 muži, Ukrajinci 2 nebo 3. A to samé jsem viděl v pondělí, kdy jsem se vracel z další besedy z Pardubic, jel jsem pendolinem z Košic. A ten byl taky plný, ne tak jako ten vlak včera, ale byl taky plný ukrajinských uprchlíků a já jsem prostě viděl, čím, jak vypadají ty ženy, jak vypadají ty jejich děti, pak jsem viděl, co se děje na Hlavním nádraží a já jsem si říkal, já teďka můžu jít prostě jako domů a dát si sprchu a večeři. Tak jsem jich 5 adoptoval. Já jsem si vzal domů 5 uprchlíků, 1 babičku, 2 ženy a 2 jejich děti. Víte, já jsem v těch válkách, já jsem strávil řadu let ve válkách, jak jste tady zmínila, Irák, Afghánistán. Byl jsem ve válce Izraeli proti Hezbollah v roce 2006, která se odehrávala hlavně v Libanonu. Já jsem viděl ty utečenecké vlny. A ti lidé opravdu nemají kam jít. Já jsem si vždycky říkal, když jsem s nima točil, když jsem je natáčel, já jsem si říkal, kde budou dneska spát, co budou dneska jíst. A já jsem strašně šťastný, jakože jsem aspoň tady těm 5 mohl pomoct. A já jsem hrozně šťastný, když vidím tu obrovskou vlnu solidarity v České republice. Jako řada mých známých si vzala domů lidi, uprchlíky. To jsou lidi, kteří tady nepřišli dobrovolně. To jsou lidi, kteří utíkají před hororem, před terorem, kteří odchází do neznáma. Řada z nich nemluví vůbec jako žádnými jazyky, jako třeba ti moji uprchlíci, jako nemluví vůbec samozřejmě ani česky, a jenom jedna z nich mluví lámanou angličtinou. Odcházejí do naprostého neznáma. Jsou vystreslí, jsou traumatizovaní. Neví, jestli ještě se budou moci kam vrátit, kdy. Neví, jestli uvidí své otce, jestli uvidí své manžely, své muže. A procházejí prostě peklem a jako mám hroznou radost, že tady je ta vlna solidarity a že tolik lidí je jim ochotno pomoct. Vy jako novinář jistě bedlivě sledujete vývoj toho válečného konfliktu. Jak si myslíte, že se bude vyvíjet? Já vůbec nevím. Mi to připadá jako naprostá šílenost, co se děje. Jako já si pořád říkám, že to je snad noční úrazek, které se probudíme, ale bohužel není. A já si myslím, že Putin je naprosto nepředvídatelný, že celá ta jeho banda těch zločinců kolem jeho, Lavrov, Šojgu, netuším, kam to povede. Selhala předevčírem v Turecku ta jednání jako o příměří.
Netuším, ale jako jednu věc vím, a to ví celý svět, prostě tento režim se odepsal. Jako asi s ním nebude, podle mě s ním přestane komunikovat víc, dříve nebo později i Čína. To je naprosté barbarství, kterého se tento šílenec, tento zločinný jako fašista prostě dopustil. My to prostě jako, my jsme si ty války vždycky spojovali s Blízkým východem, nebo prostě třeba s Jižní Asií, Afghánistán a tak dále a dále. A to, že prostě v roce 2022, v 21. století umírají v Evropě ženy a děti v tisících. Že tady máme největší utečeneckou krizi od druhé světové války. Jako já to pořád vstřebávám. Jako já si netroufám ale předvídat, jak tohle dopadne, ale ještě umře mnoho lidí. Řekněte mi vy, jako zkušený válečný reportér, neozval se ve vás instinkt, když jste se dozvěděl o vypuknuvším válečném konfliktu na Ukrajině? Neměl jste okamžitě potřebu pnutí tam vjet? Já vám řeknu jednu věc. Já jsem 13. února mi volalo CNN, jestli mohu jet na Ukrajinu, ale já jsem zrovna seděl ve vlaku se svýma dětma. Moje děti žijou ve Švýcarsku a vezl jsem je do České republiky na 14-denní prázdniny a já je vidím málo, já je vidím jedenkrát měsíčně. A já jsem jim řekl, že prostě já je neošidím o ten čas se sebou a sám sebe neošidím. Já jsem řekl, zavolejte mi až prostě 26. února, až je prostě odvezu zpátky, tak já potom budu mít čas. Ale 22. února já jsem vzal dvě své švýcarské děti lyžovat do Beskyd. A 22. února jsem se tam chtěl nějak před nima jako vyšvihnout a strašným způsobem jsem spadl na lyžích. A já mám natržený hýždžový sval. Chodím na rehabilitace a já s natrženým hýždžovým svalem do války nepojedu. Jako mi říkali lékaři, ještě 4 až 6 týdnů chodím na rehabilitace. Takže ano, samozřejmě, jako je to obrovská tragická událost. Rád bych pomohl CNN, ale zatím prostě teď momentálně nemůžu ze zdravotních důvodů. Tak možná i v této situaci nad vámi stál váš anděl strážný. Ostatně, jak jsem říkala v úvodu, vy jste novinář, který byl během svého působení několikrát zraněn. Opravdu jste se vyskytoval v naprosto hraničních situacích. Ostatně řada vašich kolegů a přátel ve válečných konfliktech zemřela. Vy jste si ale život vždycky zázračně uchoval. Řekněte mi, odkud se podle vás bere tohleto štěstí, se kterým vy v těch nejnebezpečnějších situacích vyváznete? Věříte třeba, že nad vámi bdí nějaká vyšší moc? Já nevím. Mám štěstí. Jsou lidé, kteří mi říkají, prostě mi zemřel otec, když mi bylo 18 let, bráchovi bylo 16, my jsme byli relativně mladí. A jsou lidé, kteří říkají, že on nad náma drží tu ochranou ruku. Já nevěřím v tyhle věci, ale prostě měl jsem štěstí a nějak to vycházelo. Nevěříte v nic? Ani přes to, co všechno jste viděl? Nebo možná právě proto? Já vám řeknu věc. Já jsem byl věřící kdysi, ale potom, co jsem ve světě viděl, já prostě nevěřím Boha. To prostě není možné, aby někdo dohlížel na tolik utrpení, kterého jenom já jsem byl svědkem. Jo, a toho utrpení je daleko víc ve světě. Jestli věřím v nějakou vyšší moc, ano. Já doufám, nebo to je spíš jako takové doufání, že prostě existuje, ne Bůh, ale že existuje nějaká větší energie, nějaká síla, již jsme všichni součástí. A já nejsem nějaký, jak se říká, ezoterik nebo co, já prostě, ale chvilku jsem koketoval s buddhismem, mě prostě zajímá, co se stane prostě s lidskou energií, když to tělo přestane fungovat, ale v Boha nevěřím. Byl jste někdy v Tibetu? Byl jsem v Tibetu dvakrát. Přinášel jste, předpokládám, nějaké reportáže? Ano, já jsem tam byl poprvé v roce 2007 a pak jsem tam byl ještě jednou v roce 2008, když mě tam CNN poslalo. To jsem sice byl zaměstnanec České televize, ale já jsem měl smlouvu i se CNN a to šlo, protože Česká televize byla jakousi přidruženou televizí CNN a mě tam poslali do základního tábora Mount Everestu nebo Chomolungmi, jak se ta hora jmenuje v Číně, když tam Číňané nesli na vrchol olympijskou pochodeň. Já miluji hory, já jsem horolezec, takže to byly prostě úžasné dva týdny. Akorát, že jsem v roce 2008 jsem z toho Tibetu moc neviděl, protože bylo po nepokojích a oni nás tam prostě z letiště v Lhase odvezli. Během prostě 3 dnů jsme byli, já jsem prostě přijel z Pekingu, který nějakých 126 metrů nad mořem do výšky 5200 metrů během 72 hodin. A
V tom roce 2007 tam jsme teda navštívili jako Lhasu řadu dalších jako vesnic a městeček v Tibetu. Je škoda ty kultury, no, jak ji ničí. Jak je to vůbec teď s otázkou nezávislosti Číny? Mám pocit, že vůbec ta diskuze o tom nezávislosti Tibetu. Mám pocit, že ten diskurs kolem absolutně utichl. Jaká je ta situace vlastně viděno pohledem člověka? Tibet si Čína ujmula, jako teď dneska v Tibetu žije daleko více lidí, daleko více Číňanů než Tibetanů. Oni to dělají schválně, naprosto systematicky vyhlazují tibetskou kulturu. Už v těch letech, kdy jsem tam byl, tak prakticky se na školách nevyučovala tibetština. Já jsem viděl případy, kdy prostě malé děti nerozuměli svým rodičům, protože ty malé děti uměli jenom čínsky a svým prarodičům. Ty babička, dědečkové neměli čínsky, jenom tibetsky. Jde tam o systematické vyhlazování té kultury. To je prostě kulturní genocida, kde tam pochopitelně statisíce Tibetanů, mnichů jsou vězněni, jsou mučeni, jsou zabíjeni. Tibetská kultura přežije, ale nepřežije v Číně. Přežije v Dharamšale, přežije v Indii, přežije v místech, kde jsou enklávy tibetských uprchlíků, ale ta Čína tu kulturu vyhladí. Říká na konto současného Tibetu a také Číny můj dnešní host, novinář, dlouholetý válečný reportér Tomáš Etzler, který ostatně také o 7 letech, které v Číně strávil, kdy v Číně 7 let pracoval, také reflektuje v knize Novinářem v Číně, která před nedávnem vyšla v nakladatelství Vyšehrad. Samozřejmě i o této knize, o této části jeho života bude dnešní vizitka. Teď ale dejme prostor hudbě. Jako první zaznikme Velké radosti, Pražský výběr a píseň Hrabě X. Musím tedy říct, že určitá big beatová surovost a přímost té muziky mi k vám velmi dobře sedí. Proč jste ji na úvod své vizitky zařadil? Já považuji tuto desku za nejlepší rockovou desku v historii české hudby, anebo jednu z nejlepších. Já jsem, ta deska je nadčasová, ta hudba je... Podle mě to je světová úroveň, kdyby nevznikla ta hudba, kdyby ta deska nevznikla v komunistickém Československu, tak prostě byla podle mě světovým hitem. Já opravdu málo dokážu jako opravdu z těchto profesionálních jako kapel, já jsem to poslouchal jako pořád od roku 1988, 87, nebo kdy vyšla, já ji poslouchám celou tu dobu a jo, miluji tu desku. Mendocino, Mendocino, bolejú. A vy mi, Tomáš, nejprve řekněte, kdo je Lara a Dylan, to nejdražší, co vás, jak píšete na první straně knihy, v Číně potkal. Lara a Dylan jsou mé děti. Já mám 3 děti, já jsem byl mladým otcem, mám syna Lukáše, který se mi narodil ještě před maturitou z gymnazijní lásky. Jsem přátel, do dneška jsme přáteli s jeho maminkou. On ze mě udělal posledních 3 letech i dědečka. A Lara a Dylan, to jsou mé děti jako starého otce, které Dylanovi je 9 let. Laře je 13 let, Lara se narodila v Pekingu. Já jsem mi říkal, na to se budou dobře balit chlapi jednou. A Dylan se narodil v Hongkongu a momentálně žijí se svojí matkou ve Švýcarsku. Knihu se mi nepsalo snadno a psal se mi také velmi dlouho, řekl jste v jednom rozhovoru. Jak to? Proč? Já jsem nevěděl, jak se píše kniha. Já jsem byl zvyklý psát jako ty reportáže, což většinou jsou jako do zpravodajství, ty jsou většinou 2 A4, ani ne. Ta nejdelší věc, co jsem kdy předtím napsal, byla jako moje diplomka, nějakých 20 stránek. A já jsem strašně dlouho hledal, jako o čem ta kniha má být. Já jsem si říkal, nikoho nebude. Já zaprvé nejsem expert na Čínu, já nejsem sinolog, já jsem tu zemi nestudoval, já jsem nestudoval ten jazyk, nestudoval jsem tu kulturu, ale 7 let jsem tam žil a procestoval jsem celou Čínu, byl jsem v každé provincii, hovořil jsem s tisíci lidmi. A já jsem nakonec se rozhodl, já jsem si říkal, koho bude zajímat, co se dělo v Číně před 15 lety. Tak jsem se prostě rozhodl, že to musí být kniha příběhů, těch jako nesmírně silných příběhů, které já jsem tam prožil nebo které jsem tam jako potkal. A
pak tam byl ještě další věc. Já jsem si říkal, do jaké míry já půjdu z kůží na trh. Jako do jaké míry já prostě... Já jsem si říkal, že musím být v té knize naprosto upřímný, protože aby byla věrohodná. Já jsem říkal, když tam prostě budu něco zatajovat, tak prostě to budu zkrašlovat, co se tam dělo. A to já jsem nechtěl. Čili mi strašně dlouho trvalo jako najít ten hlas. Jako 80% té knihy já jsem napsal za poslední rok psaní. Jako, a když jsem potom už jsem zjistil, nebo když jsem prostě našel, jak říkám, ten hlas, jako jakým způsobem tu knihu psát, tak už to potom šlo rychleji, ale dostat se tam trvalo strašně dlouho. Je někdo, kdo vás při psaní knihy výrazně podpořil radou, slovem, nějakou reflexí, někdo z vašich novinářských kolegů, odborníků znalých na téma, anebo třeba někdo z vašich přátel? Víte co, když jsem se vrátil v roce 2017 do České republiky, tak mě oslovilo nějaké nakladatelství a já jsem vůbec netušil prostě, jak to tady funguje, jako jak se vydává kniha, jak to funguje, tak mi pomohli jako několika dobrýma radami taky výborní novináři a autoři Erik Tabery a Marek Švehla. A potom při té psaní té knihy, já mám přítelkyni, já mám jako partnerku Lucii, která jako jsem netušil, že má neuvěřitelný jazykový talent. A ona prostě po několika prostě letech toho psaní, já jsem jako, ona mě podporovala samozřejmě jako při tom psaní, dávala mi ten prostor, dávala mi ten čas. A potom ona mi řekla, tak mi něco ukáže, jako, tak já jsem mi to dal. A ona mi řekla pár jako poznámek k tomu a já jsem říkal, tak mi to tam napiš. Jo. A potom já jsem jí v podstatě dával, jako, ona byla mojí první editorkou, dával jsem mi čistý kapitol. Ona mě kolikrát vracela popsané jako tuškou. Já jsem se párkrát i rozuřil. Já jsem říkal, co se to dovoluje, to je moje kniha, jo. Ale jako drtivá většina těch jejich poznámek opravdu byla jako platná a i nakladatelství Vyšehradce tak natolik jako byli jako přesvědčení tou její prací, nebo tak si mi líbila, že na tu knihu, na to pokračování té knihy Lucie dostala autorskou smlouvu a bude editorkou té druhé knihy. To je skvělé. Já se vás na tuto otázku neptám náhodou, protože vy v doslovu právě zmiňujete řadu lidí, kteří vám pomohli tu knihu dostat na svět a zmiňujete mezi nimi mimo jiné i výraznou českou spisovatelku Radku Denemarkovou, která před 3 lety vydala román Hodiny z olova. Ona ten román psala 6 let v roce 2019. Se stal českou knihou roku, myslím, že ne úplně náhodou. A ten román ona napsala velmi silně zasažená zkušeností, kterou vlastně udělala při několika pobytech v Číně. A mě teď zajímá, jak moc se to, jak Čínu viděla a vylíčila Radka Denemarková ve svém objemném románu, se shoduje s tou vaší osobní zkušeností. 100%. A ona tam strávila 3 roky. A za ty 3 roky pochopila úplně přesně, co je ta Čína, co je to za společnost. Mě to strašně bavilo, protože já se přiznám, jako my jsme dneska přátelé s Radkou, ona mi křtila moji knihu. A já se přiznám, že já jsem ji předtím neznal. Jako já se můžu vymlouvat na to, že jsem tady nežil, že jsem se prostě nezajímal o českou literaturu. A my v roce 2019, protože vyšla ta kniha a Radka byla celkem exponovaná v médiích a pořád je, jako, ale byla jako v rozhlase, byla prostě v různých rozhovorech, tak mi prostě začali lidi volat, moji kamarádi a říkali, znáš Denemarkovou, slyšel jsi Denemarkovou? Já říkám, neznám. Jako, a říkali mi lidi, co četli tu knihu co slyšeli v rozhovorech a oni mi říkali, ona tu Čínu popisuje úplně stejně jako ty, akorát, že mluví slušně. tak jsem ji nakontaktoval, a protože já jsem chtěla, jestli by nemohla být dramaturgyní toho mého filmu, protože Radka je nesmírně, nejenom spisovatelka, to je velice všestranný jako umělec, všestranný člověk. Ona pracovala jako dramaturgyně v divadle na Zábradlí. Napsala scénář pro nějaký film, tak já jsem si myslel, že by byla vhodná a my jsme se teda proto sešli, ona ale na to neměla čas. Přesto ale mi dala pár jako skvělých rad, viděla ten film ještě, když to byl polotovar. Hodně jsme o tom filmu bavili, čili ona měla velký jako vliv prostě na to moje myšlení o tom filmu také. V této zemi se políbilo to nejhorší z komunismu a to nejhorší z kapitalismu, což funguje hospodářsky, ale ekonomický pragmatismus vůbec neřeší, co to dělá se samotným člověkem, kdy se zcela zapomnělo na slovo solidarita či humanismus. Jde o ekonomiku, která fantasticky funguje. Tím vlastně tamní vláda drží v ruce klíč. Čím větším konzumem lidi zahrnuje, tím náchylnější jsou k tomu držet hubu, říká Radka Denemarková na konto současné Číny. Co byste na konto současné Číny řekl vy? Co je vůbec to nejhrůznější na systému, na politickém systému, na soudobé Číně? To je politický systém, který je nesmírně nelidský, který je nesmírně dehumanizovaný, který prostě kde nezáleží na jedinci.
To je politický systém, který jak kdykoliv nebo jakmile ho jenom náznakově kritizujete, jste velice tvrdě potrestáni, jste prostě zmizeni. Já považuji Čínu dneska, a já vím, že to zní divně s tím, co se děje na Ukrajině, ale já považuji Čínu dneska za nejnebezpečnější zemi na světě. Čína má nesmírně jako agresivní imperialistické záměry do budoucna. A já si myslím, že Čína velice bedlivě samozřejmě sleduje to, co se děje na Ukrajině, protože má zálusk na Tajvan a na ten Tajvan si dříve nebo později bude chtít dojít. A stejně jako Rusko se nezastaví na Ukrajině, Čína se nezastaví na Tajvanu. A to jsou dvě nesmírně nebezpečné, možná nějak, prostě to jsou dvě fašistické země, které jsou momentálně jako nějakým způsobem spřízněni, ale já nevěřím v nějaké spojenectví jako mezi nimi. Ale takhle, jako Čína je nebezpečná země, jako, která to dělá podle mě chytřeji než Rusko, ona infiltruje i jinak, nejenom vojensky. I v České republice tady jsou čínští agenti, kteří infiltrovali vědecké organizace, řadu jiných vládu. Dokonce se řešilo, že prostě i na ve vedení města Prahy, že jsou prostě nějací prostě pročínští agenti. Je to nebezpečná země a já si ale na druhé straně doufám, že prostě poslední rok, že se svět probudil, že dvěma nebo poslední dva roky jednak tím, co jinak kvůli covidu a jednak tím, jak Čína zakroutila krkem Hongkongu. Já myslím, že hodně politiků prostě prozřelo a že tu Čínu prostě už nebudou brát na lehkou váhu, jak je brali. O tom, jak je Čína nebezpečná a nebezpečná pro samotné novináře, ostatně vyprávíte i ve své knize, kde samozřejmě jak si líčíte i to, jakým tlakům a obtěžování ze strany úřadů jste během té své sedmileté mise v Číně procházel. Vy sám jste byl dokonce 23krát zatčen čínskou policií. A teď mi řekněte, co stačí k tomu v Číně, aby byl novinář zatčen? Být na špatném místě. To bylo začení nebo zadržení. My jsme takhle, Čína nemá svobodu slova samozřejmě. Tam neexistují normální novináři, tam existují dělníci propagandy jako a čínská komunistická strana nenávidí a děsí se svobodných médií, nezávislých médií. A většina médií zahraničních, když jsem byl jako v Číně, jako ze západního světa, svobodná byla. A oni nám prostě tu práci stěžovali, jak mohli. Ta zatčení to byla pochopitelně ty nejdramatičtější momenty, nebo ta zadržení. Nikdy jsem nebyl postaven před soud, nikdy jsem nebyl za nic odsouzen, protože jsem neporušil čínské právo, ale o to tam nejde. Tam, kde ta zatčení mají za úkol jednu věc. Zastrašit, ponížit, vystresovat a funguje to. To jsou velice nepříjemné momenty a prošli tím všichni prakticky zahraniční novináři. Jako teď jsem viděl, že byla i Barbora Šámalová byla zadržena, když natáčela něco před olympiádou. Jsou to opravdu nepříjemné momenty. A ta situace, a já jsem si vždycky jako stěžoval, nebo jsem říkal, jako, že to byla, a já říkám to, tvrdím to dodnes, že to byla prostě i po těch válkách, to byla nejtěžší štace, kde jsem kdy pracoval. Ale já si myslím, že já jsem tam ještě zažil zlaté roky, protože Xi Jinping, čínský prezident nebo generální tajemník komunistické strany Číny, který vede Čínu, strašně přitvrdil. A já mám pořád v Číně spoustu čínských kamarádů, jako bývalých spolupracovníků, oni mi říkali, dneska tady už skoro se nejde natočit ani jako reportáž o turistice, jako protože co třeba Čína začala dělat, to dělala už předtím, ale teďka to dělá v obrovském jako měřítku, že lidi, Číňani, kteří poskytnou třeba rozhovor zahraničním médiím, tresta, oni přijdou o práci, přijdou o plat, kolikrát jsou zatčeni, čili já jsem slyšel, že prostě lidi se bojí mluvit, jakože nikdo nehovoří s čínskými médii. Já prostě obdivuju tu Šámalovou a prostě jiné, co tam prostě v tomhle vydrží dělat. Jako já netuším, jako mě by zajímalo, jako jestli tam ještě vůbec smysluplná práce novináře je možná dneska. Na konto novinářů, těch čínských, vy jste řekl, čínští novináři jsou pro mě hrdinky a hrdinové. Je mi ctí, že jsem s nimi mohl pracovat a že mnohé z nich dnes mohu nazývat svými přáteli. Jsou pracovití, odvážní, se zápalem pro řemeslo a pro pravdu. Teď jste to vlastně ale řekl, že šance na pravdu nebo na nějaké projevení svobodného názoru je nulová. Čili mě zajímá, je
v mediálním prostoru Číny aspoň nějaká skulinka, kde je možné vlastně tu pravdu nebo touhu hledat a mluvit pravdu nějak uplatnit? Není, já jsem to jsme se špatně pochopili. Já hovořím o svých kolezích, kteří pracovali, a o kolezích čínštích, kteří pracovali prostě pro jiné zahraniční média. Žádná redakce zahraničí v Číně by nebyla schopna udělat nic bez těchto lidí. Mm-hmm. Na něch stojí veškeré operace, nejenom České televize, ale CNN, BBC, The Guardian, New York Times, jako to jsou lidé, co pracují pro čínská média, jako pro státní televizi, CCTV, pro People's Daily, prostě pro čínská média, to nejsou novináři, jak říkám, a oni to sami ví, oni jako, když přišel ředitel CCTV, nový ředitel v roce 2010, CCTV je státní televize, obrovský jako Moloch, který mají taky řadu, jako prostě mají zábavu, mají hudbu, mají drama, ale mají pochopitelně zpravodajství. Když přišel do zpravodajství, tak tento nový ředitel jim řekl, nedělejte si žádné iluze, vy nejste novináři, vy jste dělníci propagandy. A psalo se to ve všech čínských médiích, takže oni to ani neskrývají. To, ty, co já považuji za hrdiny, jsou to prostě ti spolupracovníci zahraničních médií, protože jsou strašně, jako jsou zneužíváni, jsou obtěžováni, je jim vyhrožováno a přesto tu práci dělají. Vy jste, Tomáši, v Číně pracoval primárně jako zpravodaj, zahraniční zpravodaj České televize. Zároveň jste ale současně, jak si poskytoval novinářské služby i té zmiňované CNN. Ostatně vy v knize porovnáváte, jak se práce pro veřejnoprávní televizi malého evropského státu lišila a liší od práce pro tak velký globální zpravodajský gigant, jako je CNN. Jak moc a v čem to bylo jiné? Víte co? Takhle. V České televizi, já jsem pochopitelně, než jsem přešel do České televize, tak já jsem si to trošku nastudoval, já jsem to sledoval. Co se týče té novinařiny, to je prakticky identické. Česká televize má novináře světového formátu. Já jsem se s Českou televizí nerozešel úplně v nejlepším, ale já za ní strašně stojím a stojím za tím zpravodajstvím, protože to dělají naprosto kvalitně. A jak během covidu, tak teďka třeba během té obrovské tragédie na Ukrajině dokazují, že jsou prostě naprosto nezbytní pro prostor v České republice. Prostě dělají naprosto nejlepší televizní zpravodajství, které tady existuje. Největší rozdíl, co tam byl, byly dva v podstatě. Největší rozdíl byl peníze. Kdy prostě já jsem naštěstí, když jsem potom začal spolupracovat se CNN, tak prostě mi CNN dodávalo techniku. Já jsem prostě měl, jako první vůbec v českém zpravodajství, jsem měl plně jako high definition kameru, která prostě natáčela na karty, když se ještě celá česká televize točila na pásky. Já už jsem prostě měl digitální archivy a to byly všechno technika ze Spojených států, kterou já jsem celou dobu stříhal na Macintoshi, na Apple, který jsem měl ze CNN. Měl jsem jejich mikrofony, které byly jako podstatně jako kvalitnější, než co jsem dostal v české televizi. Čili tam je rozdíl v penězích, v těch rozpočtech. Já jsem ze CNN se dostal do míst, kde česká televize by se nedostala. Byl jsem, jak jsem říkal, v základní táboře Everestu, byl jsem v Abbottabadu v den, kdy zabili Osamu bin Ladina. Takže tam byl rozdíl v těch penězích a mně se ještě jako navíc se líbí ten způsob amerického managementu. O Americe budeme mluvit za malou chvíli, protože samozřejmě to je velká kapitola vašeho života. Pojďme teď ale dát prostor muzice. Ostatně mám radost, že budeme hrát taky anglofonní hudbu. Vy jste pro nás vybral Cure a píseň Letter to Elise, takže vás, Tomáši, poprosím o krátký komentář. Proč tahle skladba? Proč Cure? The Cure, to je moje srdcovka. To je prostě, já mám rád tmavý věci. Já mám rád jako The Cure je taková tmavá, těžkotonážní kapela. A je to jediná kapela, kterou jsem v životě viděl snad 5krát nebo 6krát dokonce. A já prostě taky Cure poslouchám prakticky každý den, takže je to prostě moje jedna z mých nejoblíbenějších kapel. Novinář, dlouholetý reportér CNN, také dlouholetý zahraniční zpravodaj České televize, pan Tomáš Etzler, se kterým bych se teď ráda vypravila do Ameriky, protože právě tam jste v roce 91 z tehdejší Ostravy odjel. A mě zajímá, proč jste se rozhodl právě pro Ameriku, co vás tam tak vedlo, táhlo? Víte co, můj tatínek byl profesor literatury a byl to strašně jako hrdý Čech.
Ale on zřejmě nějakým způsobem nechtěl, zřejmě vychoval amerikanistu. My jsme měli doma obrovskou knihovnu, já jsem četl, byla tam spousta amerických knížek, já jsem úplně jako kluk jsem propadl Jacku Londonovi, pak jsem prostě jako, když jsem byl puberťák jako a starší, tak prostě jsem objevil Jacka Kerouaka, celou beatnickou generaci, Charlesa Bukovského prostě a jiné autory, čili já jsem, navíc táta třeba, když mi bylo 15 let, on prostě neměl rád komunisty, jako stejně jako já je nemám rád, a jako když mi třeba bylo 15 let, tak jsem dostal jako k narozeninám své první hodinky tehdejší, tak to bylo primky, a dostal jsem od tatínka přeloženou inaugurační řeč Johna Fitzgeralda Kennedyho, když byl já jsem se tu řeč naučil na paměť. Já si pamatuju do dneška tu první větu: nejsme dnes svědky vítězství jedné nebo druhé strany, jsme svědky vítězství svobody. A čili on ve mě tímto způsobem, a ta Amerika byl takový můj sen už za těch komunistů. Já jsem chtěl emigrovat. Já jsem prostě několikrát žádal o devizový příslib, abych vycestoval s tím, že se teda nevrátím, a nikdy jsem ho nedostal. A takhle. A já potom po pádu, po samotové revoluce v roce 89, já jsem pracoval v tu dobu, takhle, já jsem tím, oni mě vyhodili z České televize v roce 89, pár měsíců před revolucí, protože jsem podepsal několik vět. Pak jsem se tam vrátil a já jsem si myslel, že všechno se změní, že se úplně všechno změní, ale ti lidé, co mi tam házeli kratky pod nohy, zůstali. Tam zůstali. Ano. A já jsem říkal, já si má nechci oddělat, tak jsem si uskutečnil ten americký sen. Řekněte mi, vy jste přijel do Ameriky na začátku 90. let. Řekla bych, že tehdy Amerika byla naprosto jinou zemí, než je dnes. V jakém prostoru, v jakém prostředí jste se ocitl, jak jste tehdy Ameriku vnímal, jaká byla a i dnes z dnešního pohledu je ve vašich očích? Ta tehdejší. Víte co, já jsem tam prvních 6 let prostě celkem trpěl, to je špatný slovo, mě to tam strašně bavilo. Já jsem ale prostě dělal jako nádeník, já jsem vystřídal spoustu manuálních zaměstnání, potom teda jsem povýšil a byl jsem číšník, co mě teda bavilo. A mě to bavilo, protože já jsem i přesně ta různá manuální zaměstnání, ta prostě nejistota, já jsem si říkal, já teďka žiju ty knihy Kerouaka, já teďka žiju ty knihy Charlesa Bukovského, jako mi se to děje taky. Ale prostě to, i to se nakonec potom teda přejedlo, ale já jsem byl rád, že jsem desem. Já jsem pořád věřil a doufal jsem, věřil jsem si, že to nějakým způsobem prostě, že se tam v něčem prosadím. A nakonec se stalo to CNN. A já vám řeknu jednu věc, já když mi CNN prostě nabídlo práci v Atlantě, tak to bylo po prvním velkém masakru na americké škole, když dva chlapci povraždili svoje spolužáky a učitele jako na střední škole Columbine v jižním Denveru. Já jsem se tam prostě jako k tomu CNN dostal a oni, když viděli prostě po těch 3-4 týdnech, co umím dělat, tak mi řekli, pojď s náma do Atlanty, tebe je tady škoda. A oni se mě neptali, jestli mám vysokou. A když jsem nastupoval do České televize potom v roce 2007, po svých zkušenostech v CNN, tak první věc, co se mě zeptali, je, když jsem přišel na personální, jestli mám vysokoškolské vzdělání, chtěli vidět diplom. V té Americe nechtěli. Oni prostě viděli, co umím dělat. Mě bylo jedno, mi bylo 36 let, já jsem nebyl úplně nejmladší. Oni nechtěli vysokoškolský diplom. Neptali se mě, kolik mi je let, neptali se mě, kolik je, jestli jsem ženatý, neženatý. Prostě viděli, co umím dělat. Tady máš příležitost. A to je Amerika. Já si myslím, že tohle by se nestalo v žádné jiné zemi na světě. A já tu zemi mám prostě rád. A myslíte, že by se toto mohlo v Americe stát dnes, to, co vy tady líčíte? Já věřím, že ano. Ta Amerika prožila strašnou krizi a není z té krize venku. Prostě v té Americe taky hrozí fašizace. Já považuji dneska republikány za fašistickou stranu. To, že se nechají ovlivňovat, nebo že si do svého čela staví takového prostě burana a idiota, jako je Donald Trump. Donald Trump byl je rasista, jeho otec byl rasista. A sexista. Sexista, to je zlý, špatný člověk, který té Americe strašně poškodil. Už jako ublížil. Já jsem hrozně rád, že ty volby vyhrál John Biden, že ta Amerika se vrátila trošku do toho světového dění, ale že ta demokracie tam přežila. Trump se snažil ty volby různě podvodem zvrátit.
ale nemá vyhráno, protože ti republikáni pořád mají obrovský, jako je to obrovská strana, jako tam v podstatě v tom kongresu sice mají převahu demokrati, ale je to jenom o kousek a jako já teďka příštích, já nevím, 10, 15 let bude strašně klíčových pro přežití americké demokracie. A čili mám o tu zemi obavy, ale já věřím, že ta demokracie je natolik robustní, že to snad přežije. My jsme teď, Tomáši, mluvili o roce 99. Vy jste zmiňoval Columbine a masakr na té střední škole Columbine jako svou první novinářskou zkušenost. Dva roky na to přichází, řekla bych, další velký historický mezník, moment. Rok 2001 a s ním 11. září útok Al-Kaidy na newyorská dvojčata, taky potom na Pentagon. Co jste dělal jako novinář, nebo kde jste byl, když byl útok na dvojčata, a co jste dělal? Já jsem měl ponoční, já jsem pracoval hlavně noční jako směny v Atlantě jako editor zahraničních zpráv a zdržel jsem se v práci, já už nevím teda proč. A každé ráno v 9 ráno se celé vedení CNN jako mělo editoriální schůzku. Všichni jako šéfové jako a šéf producenti a takhle. A to bylo v patře nad tou redakcí a najednou já jsem už se balil, když vidím, jak všichni běží po schodech dolů. Já jsem říkal, ježišmarja, co se stalo, tam hoří nebo co? A přišla za mnou moje šéfka a říkala mi, jestli bych mohl ještě chvilku zůstat, že v New Yorku do dvojčat vletěla Cessna, malé letadlo, protože ještě nikdo nevěděl, co se děje. Tak já jsem teda zůstal. Přebřadili mě jako z té zahraniční, jsem šel pracovat jako do domácí redakce, jako jim pomáhat monitorovat, co se děje, a pak jsem viděl, jak tam vletělo to druhé letadlo. Já jsem prostě vůbec nechápal. Čili já jsem byl v práci. Já jsem byl v práci až do 4 odpoledne. Pak mě poslali domů se na 3 hodiny vyspat a pak jsem se do práce v 9 jsem se do práce, nebo v 7, v 8 večer jsem se do práce vrátil. Ale to byla jako událost, která zase jako naprosto jednak formovala mě jako a naprosto mě jako změnila kariéru, protože velice brzo potom se šlo do Afghánistánu a já jsem byl mezi těma, co tam šli. Tak a právě na tu dobu afgánského vašeho působení, já myslím, že to nebylo tak dlouho, to byly 3 měsíce, kdy vy jste byl v Afghánistánu. Kde jste všude byl, co jste dělal, o čem přesně jste reportoval? Já jsem v tom Afghánistánu strávil takhle, ty 3 měsíce to byl ten první výjezd. Já jsem se do Afghánistánu dostal v lednu 2002 a byl jsem v tu dobu, já jsem strávil 2,5 měsíce v Kandaháru na americké základně s americkými vojáky a potom my jsme se zúčastnili několik jejich operací a pak jsem šel do Bagrabu, jsem přeletěl a tam jsem strávil ještě asi jako, já nevím, pár týdnů. Já jsem v tom Afghánistánu byl 3 měsíce a tam se to všechno zlomilo, protože já jsem předtím byl hlavně teda editorem zahraničních zpráv jako v redakci v Atlantě a do toho Afghánistánu se jezdilo na 4-týdenní rotace. Já jsem tam nezůstal 4 týdny, já jsem tam zůstal 3 měsíce. Ta práce mě úplně jako strašným způsobem bavila. Úplně mě jako, já jsem byl posedlý tou prací. A tam se všechno změnilo a pak už jsem prostě jenom jezdil. Já jsem v tom Afghánistánu byl naposledy v roce 2012. Já jsem byl v Afghánistánu v roce 2011, když byl spáchán atentát na Osamu Bin Ladina, zase jsem tam byl prostě samozřejmě pro CNN a podařilo se nám ještě ten den prostě odcestovat do Islamabadu, do Pakistánu a potom večer do Abbottabadu. Čili já jsem v tom Afghánistánu strávil, když to bych to spočítal dohromady, téměř 2 roky. Procestoval jsem tu zemi v roce 2002, 2003, ještě to bylo jakž takž bezpečný. Já jsem prostě si pronajal výborného mladého kluka, který spolupracoval jako předtím z New York Times jako překladatel. Jeho strýček měl taxík a kalašnikov a prostě jezdili jsme po celém Afghánistánu, natáčel jsem v jeskyních Al-Kaidy, natáčel jsem prostě různé věci, které by možná byly spíš pro National Geographic, než pro to, ale já tu zemi mám taky velice rád, to je prostě jedna z mých nejoblíbenějších jako destinací. Na severu jsem byl v Mazar-i-Šarif, v mnoha městech, jako je to úžasná země. Mluvíme tu, nebo vy jste zmínil rok 2011, čili rok útoku na Usámu bin Ládina. Nedlouho na to taky vypukává válka v Iráku, kde vy jste taky jako novinář působil. Jak probíhala a jaká byla vaše mise tady? Kdybyste to třeba měl porovnat se zkušenostmi z Afghánistánu? Já jsem dělal v podstatě tu samou práci. Já jsem byl producentem. To zpravodajství v CNN funguje trošku jinak, než třeba zpravodajství v Evropě nebo v České televizi. V České televizi většinou ty štáby jsou prostě, to jsou 2 lidé. To je ten reporter a je to kameraman, který je i stříhač. V CNN ty štáby, jako ten ideální štáb jsou 3.
To je reportér, kameraman a producent, který prostě to všechno zastřešuje, který se o ně stará, který prostě komunikuje s Atlantou, komunikuje prostě s jinými středisky. Čili já jsem tam působil jako producent pro tyto štáby. Ale jelikož to je válka, tak kolikrát pro ty tři lidi není místo. A já jsem se naučil právě v těch válkách, jsem se naučil i točit a stříhat. A pak prostě jsem dělal, na mnoha místech jsem, do mnoha míst jsem jezdil sám, kde jsem prostě dělal všechno. Stříhal jsem, natáčel jsem, dělal jsem ty reportáže a já si myslím, že to je taková rada pro mladé lidi, kterým dávám prostě naučte se co nejvíc, naučte se psát, naučte se točit, naučte se stříhat, protože to, já si myslím, že to, že já pořád přežívám CNN, že my CNN pořád vyžíváme služby, je že já prostě mě můžu nasadit kamkoliv. A já prostě znám mnoho jako těch, ta novinařina je jako velice jako zodpovědné řemeslo s mnoha stránkami, s mnoha prostě aspekty. A já si troufám říct, že všechny umím. Takže já si myslím, že to je, mi říkají, dokonce mi přezdívají, v CNN mi přezdívají hasič. Že prostě, když je nějaký producer, tak mě tam můžou poslat jako okamžitě, než oni se pozbírají ty svoje týmy a já prostě tam začnu fungovat a když přijdu, tak už prostě jako takže tohle byla ta má funkce. Já jsem prostě ono se tomu říká potom redakce jednoho muže, jo. One man band se tomu říkalo, takže já jsem se vypracoval prostě do této pozice. A vy jste v roce 2014 svou novinářskou dráhu, o které teď tak vášnivě vyprávíte, vlastně ukončil, uzavřel, s čím jste se vrátil do Prahy. Nechybí vám novinářská profese? Víte co, ano, chybí, ale já už, mě ta Čína prostě opravdu semlela. Já jsem v té Číně, já jsem vyhořel. Já to přiznám naprosto otevřeně. Já si nedokážu představit, že bych momentálně měl energii na to a vůli na to dělat tu novinařinu prostě na plný úvazek 24 hodin denně prostě celý rok. Ale já mám pořád to, jak říkám, já se chci teďka věnovat psaní knih, ale já pořád to volání divočiny mám. Já prostě to ve vás právě cítím, vidím, je to, myslím, Mě naštěstí CNN stále využívá na různé jako věci, třeba v loni, když byly velké záplavy, prostě tragické záplavy na západě Německa a v Belgii, kde zahynuli prostě stovky lidí, tak jsem tam pro ně byl. Dokonce byly tady štáby v České republice v roce 2020 kvůli covidu a já, kdybych prostě nebyl zraněn teďka, tak jsem na Ukrajině. Ale já tam prostě nepojedu s potrhaným, jako natrženým svalem. To je prostě nesmysl do války. Jako tam člověk musí být 100% fit. Čili jako mě tahle malá zadání, která občas pro ně dělám, mě naplňují. Jako mi to prostě tu touhu po té práci prostě naplní, ale jako naplní úvazek už to dělat nechci. Dokážu si představit, že člověka s tolika zkušenostmi, s takovým velkým rozhledem, člověka, který vlastně viděl celý svět, muselo být velmi těžké se vrátit do toho našeho malého českého prostředí. Jak se vám vracelo zpět? Bylo to zvláštní, ještě bylo takové, já tady chci říct takovou dobrou historku, já si pamatuju, já jsem tady 26 let nežil, já jsem vůbec netušil, jak to tady funguje, jako já jsem, a zašel jsem si na sociální, například, ale až po několika měsících mě někdo řekl, že bych měl jít na sociální a vyřešit tam něco, tak jsem tam zašel a říkal jsem té paní, já se omlouvám, jako mohla byste mi vysvětlit, proč to potřebuji, jako, k čemu to je a takhle, jako já jsem žil 26 let v zahraničí a teď jsem se vrátil, tak já tady tomu moc nerozumím. A ona se na mě podívala a říkala, a proč jste to pro Boha dělal? Proč jste se vracel? Já jsem říkal, proto mě trošku znepokojilo. A podívejte se, Česká republika, já jsem Čech, nebo Čecho-Američan, Česká republika je nádherná země, je nesmírně rozmanitá země. Já jsem do té Ameriky jsem odjížděl z Ostravy. Já teďka žiju v Praze. Já si tady připravím jak nějaké nekonečné dovolené. Já tu Prahu pořád objevuji. Bohužel tady jsou jako lidé, kteří tu zemi dost devastují. Jako v politice. Jsou tady fašisté, jsou tady prostě populisté. Ale já jsem rád, jak dopadly ty poslední volby. Doufám, že, jak říkal, my jsme měli v povinné četbě na základní škole jsme museli číst komunistu Fučíka reportáž předanou na opráce a tam je taková scéna, kdy ten gestapáko vyvede na Pražský hrad, ukazuje mu tu Prahu z Pražského hradu a říká mu, podívejte, jak je krásná a ty budeš za chvíli mrtvý. On říká, a bude ještě krásnější, až vy tu nebudete. Údajně řekl Fučík tomu gestapákovi. A já prostě si říkám tohle, prostě až odejdou tihle falešní mesiášové, jako je Babiš, a odejdou tihle nacisti, jako je, nebo fašisté, jako je Okamura a Volný a jim podobní,
ta země bude ještě krásnější, až oni tady nebudou. Říká Tomáš Ecler na závěr své vltavské vizitky a já mu ještě vyřídím několik pozdravů, které po celou hodinu chodily do naší e-mailové schránky. Sahám tady po vzkazu od Martina Kuriše, který píše, že věří, že zlo, které se vyplavilo, bude poraženo ve jménu dobra a udržitelného života pro naše děti. Spojme se ve všem lidském, v solidaritě a v pomoci druhým, ale také v odboji a v časném potlačení agrese a zla. A ještě vám vyřídím pozdrav od Davida Šutery, našeho pravidelného posluchače, který píše, že si velmi váží vaší práce, moc děkuje za zprávy a vaše svědectví o hrůzách čínského režimu a za zprávu o dobrých a statečných lidech. Vážím si práce všech statečných novinářů a je mi smutno z toho, že se novináři a fotografové musí svou prací v 21. století dostat až k pochybování o Bohu. Tím bych uzavřela dnešní vizitku. Vám, Tomáši, moc poděkuju. Já děkuji vám a všem posluchačům, děkuji za ty milé vzkazy. A popřeju vám samozřejmě hodně sil, ať už budete dělat cokoliv, ať už budete psát, točit dokumenty, anebo Boh dá, možná se ještě někdy vrátíte k novinářské profesi. Držte se, hodně sil. Mnohokrát děkuji. Markéta Kaňková už se v tuto chvíli loučí od vltavského mikrofonu a v závěru vám posíláme píseň Russian Mystic Pop od Psích vojáků. Tomáši, krátký komentář, jedna, dvě věty. Psí vojáci jsou další srdcovka. Já jsem osobně znal Filipa Topola a Davida Skálu jako celou tu kapelu. Já jsem je zažil živě ještě koncem 80. let. To byl živel, to je živel. Ten Filip, celá ta kapela, prostě to byl životní způsob. Jako, já jsem tak emocionálně nabitou muziku, jako hrali Psi vojáci, jako ať už živě, nebo i na těch deskách, prostě nezažil jako nikde na světě. A taky je to jedna z kapel, kterou prostě poslouchám dennodenně. A tady jsou Psi vojáci, Russian Mystic Pop a já jenom v závěru říkám, buďte dál s námi, buďte s Vltavou.